Jakubu Hanbečku. Já bych vás tady rád přivítal všechny za All Time Club Elštýn a poprosil bych účastníky, aby přišli za mnou tady k morovému sloupu. Sice mě slyšíte všichni na náměstí, což je fajn, ale poté tady radši chvilku za námi. Uděláme rozprávu s jezdci, pan starosta přidá pohár sympatie v podstatě automobilu a motocyklu a vystartujeme okul na trasu první etapy. Nechám mě poté, jeho vydrží rozkrali ten nejtěžší úkol, vybrat z těchto krásných motocyklů a aut, vypadá sympatický, takže já si všem omlouvám, že to nejdůležitější dobře všichni. Takže motocykl, kde ho vidím PSA, ten krásný černý stůl, červenou přírodu, to tam stojí před cukrárnou, ale nevím, či je teda. Takže já se vám počím, je to PSA 500 SV Rock Handel 28, je to vaše malý. Je to krásný čtyřtaktný motocykl. Takže poprosím potres, to je vítěz, sympatie, pohár, samozřejmě, tak to nás ještě další. To ještě těší, to je víc, určitě nikomu ne, 1927 francouzské obdělá, pokud nikomu nebežlo. A doufám, že vyjede teda ten kopec na Slavko. Prosím vás, majitel automobil Mikro, Nerdo, nebo Sine, pojďte, pánové, vyhráli jste, získali, nebo nevyhráli jste, získali jste pohár, samozřejmě, nech stále na nebežlou. Já jsem tady z jednoho jednoho do toho funtěku. Když tam vás ještě tady po pozici. Jo, tak to je škoda, ale aspoň jste byli vystavený. Takže pokud je smítě z pohádu, si máte o tomu. Takže já vám děkuji za pozornost, ještě vám děkuji pane starostovi, za mnou určitě já mám, protože zase star rybník, si hrčky a něco mezi tím a startujeme. Takže pojďme všichni do vozidla, nastartujeme a jedeme směr Loučka, Sadkov a na počkách.